Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 11. března, mikrofon vás za společnost X-Tray Broker, zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou docela nervózní týden a to platí hlavně o indexech ve Spojených státech, kde, jak vidíte, jsme ten minulý týden zakončili se ztrátami, které v řadě případech převyšovaly 2%. V Evropě ty ztráty byly o něco menší, hlavně u těch řekněme, velkých indexů, ale i tady třeba v Itálii nebo ve Španělsku jsme byli svědky docela zajímavé korekce, i když samozřejmě byla teda menší než v případě těch Spojených států. Minulý týden teda S&P 500 ztráta víc než 2% a to znamená, že je to nejhorší týden v tomto roce zatím. Je to nejhorší týden od těch prosincových výprodejů, kdy ten jeden ten týden dokonce tam jsme ztráceli více než 7%. Ale i ten minulý byl docela zajímavý s tím, že samozřejmě po tom dlouhodobém růstu nám S&P 500 konečně zahajuje jakousi korekci. Když se podíváme na ten jeho samotný vývoj od konce vlastně prosince, tak vidíme, že my jsme v těch minulých dnech tak nějak narazili vlastně, já už jsem se o tom bavil vícekrát o té rezistenci, my jsme narazili na tuhletu bariéru a drželi jsme se v docela úzkém range, řekněme někde tady. A ten range jsme prolomili, což technicky za to signalizuje, že by mohla nastat hlubší korekce. Samozřejmě bude k tomu potřeba ještě fundament. Fundamentálně se ta situace se až tak úplně zásadně nezměnila v tom minulém týdnu. Technicky ano, tak uvidíme, jestli medvědi budou mít dostatek síly k tomu, aby tu korekci stlačili ještě trochu níže. Já nijak velkou korekci neočekávám, hlavně díky tomu, že fundamentálně se ta situace opravdu zase až tak moc nemění. To minulém týdnu samozřejmě přicházely na řadu docela zajímavé fundamenty, hlavně makro, byly tam zasedání centrálních bank, byly tam výsledky z trhu práce z Ameriky, z Kanady a tak dále. Ty čísla dokázaly docela rozpohybovat hlavně měnový trh, ale že by měly nějaký úplně zásadní dopad na sentiment na akciovém trhu, to já osobně si nemyslím. No a když jsme u toho devizového trhu, tak pojďme se podívat na jednotlivé měny. V minulém týdnu samozřejmě výrazně začala slávnout evropská měna díky tomu zasedání Evropské centrální banky čtvrtečnímu, kde ECB de facto odložila ten růst sazeb z původně plánovaného konce roku nebo druhé poloviny roku 2019 někdy do roku 2020. Takže to euru samozřejmě úplně nepomohlo a evropská měna díky tomu rovněž breakla ten konsolidační kanál docela široký, ve kterém se držela v posledních měsících, dostala se až po 12 dolarů za euro. Nad tuto úroveň se momentálně vrací, nebo že se vrátila během toho minulého týdne. A každopádně euro samozřejmě výrazně slabší, než to bylo v tom minulém týdnu, protože prostě trh má jasno v tom, že prostě nějaký růst sazeb zatím nehrozí a ještě do toho minulého čtvrtku v nějaký ten růst sazeb během letošního roku doufal, takže poměrně velká změna fundamentu na tomto, v tomto ohledu. Libra včera, teda respektive v minulém týdnu rovněž ztrácela na pádu s americkým dolarem, likvidovala tak část zisku, které nabrala v očekávání toho hlasování o Brexitu, které by mohlo přispět tomu, že to vyjednávání mezi EU a Británií bude pokračovat déle. Každopádně tady samozřejmě částečně hrál roli i ten silnější dolar, takže ten dokázal trošku korigovat. Japonec byl jednou z těch mála měn, která dokázala zpevňovat minulém týdnu na pádu s americkým dolarem, což logicky asi není úplně velké překvapení, že logicky to souvisí s tou korekcí na akciových trzích. Prostě v momentě, kdy nám indexy padají, tak Japonec je měnou, která má tendenci posilovat. Kanaďan pod tlakem, breakli jsme dokonce tyhle ty dvě rezistence. V pátek jsme se dočkali ještě důležitých výsledků z kanadského pracovního trhu. Kombinace tohohle všeho, i když ty výsledky z kanadského pracovního trhu byly docela dobré, tak nakonec nedokázali nějakým způsobem zlomit ten negativní trend, ke kterému pomáhá hlavně řekněme nižší inflace v Kanadě a také zhoršený výhled pro nějaký ten další růst úrokových sazeb, což konec konců potvrdila také Bank of Canada, takže Kanaďan zatím tedy zůstává nad těmi rezistencemi a zůstává slabý na pádu s americkým dolarem. Australan ztrácel, z Číny přicházely slabší data, hlavně o zahraničním obchodu,
A to se negativně podepsalo nejenom na ocenění čínské akcí, ale také samozřejmě na Australanu, takže ten byl pod tlakem. A Novozelanděn se relativně držel na pádu s americkým dolarem, i když také vlastně uzavřel víceméně bez změny ten minulý týden, takže možná trochu překvapivě jedna z změn teda dokázala být docela stabilní. Zlato nám koncem týdne začalo trochu asi se vracet na těch 1300 dolarů za unci, stříbro ta poslední seance, stříbro ta poslední seance minulého týdne rovněž docela pomohla, aktuálně 15 dolarů nějakých 30 centů. Takže volatelní týden na devizovém trhu i na komoditách v tom minulém týdnu, bylo tam dost makrodat, centrální banky, rozhodování, komentáře, takže snad nám ta zvýšená volatilita vydrží také v tomto týdnu, který rovněž nabídne několik zajímavých fundamentů. Co se vlastně to těch jednotlivých dnů týká, tak začátku chci upozornit na jednu věc, a to je ta, že vlastně přes víkend se měnil čas ve Spojených státech, takže pokud jste zvyklí na ty výsledky z Ameriky tradičně ve 14.30, posuňte si to všechno o hodinu dopředu, protože budou vycházet ve 13.30. Já to pozor, abyste tam něco nezameškali. No a jinak, pokud jde o ty nadcházející dny, tak určitě dnes například nás čekají ze Spojených států potenciálně zajímavé výsledky z amerického maloobchodu. Zítra brzy ráno promluví za americkou centrální banku Jerome Powell. Dočkáme se zítra výsledku HDP z Británie, výsledku průmyslové produkce z Británie. V úterý nás čekají také potenciálně docela zajímavé výsledky CPI ze Spojených států. To jsou všechno data, která můžou na tom trhu docela rezonovat. Navíc ve středu proběhne to hlasování v Británii o případném druhém plánu o Brexitu, které pravděpodobně neprojde samozřejmě, takže to bude zpět aspoň pravděpodobně k tomu, aby Británie získala ještě trochu více času v těch vyjednáváních. Už tak. Takže i ta diskuze v rámci britského parlamentu v úterý může být docela zajímavá pro britskou libru. No a potom další data, objednávky zboží dlouhodobé spotřeby, máme tam zase rání Bank of Japan, takže těch výsledků, které budou stát za pozornost, v tomto týdnu bude více. A samozřejmě trh bude dál studovat hlavně to, jakým způsobem probíhají ta vyjednávání mezi USA a Čínou. Připomínám, že zatím ten názor trhu je takový, že všechno na dobré cestě a že už koncem března by se mohli sejít Trump s čínským prezidentem Xi, aby podepsali tu obchodní dohodu. Každopádně pokud se ta situace nějak změní, samozřejmě trh to nějakým způsobem bude reflektovat a je to téma, které je ostře sledované, které zanechává stopu zejména na akciovém trhu. Takže tolik asi pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na Twitteru a na našich webových stránkách a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.